jsem se stal kadeřníkem, je to, že já jsem to měl už asi od 4. třídy od mýho táty, kde jsem se já mohl vůbec vybrat, jestli budu voják nebo kadeřník. Takže to pro mě byla jasná volba. Já miluji inspirace hlavně jako v zahraničí, prostě YouTube, Instagram, jo. V dnešní době už se člověk může vzdělávat takhle i přes internet, takže tam jsou hlavní inspirace. Osobně preferuju spíš moderní účesy, jo, které jsou ale založený na správném základu střihu. Já se hlavně snažím, aby prostě pro tu ženskou, aby vždycky vypadala co nejlíp a co nejvíc ona se cítila a dokázala se sama prostě upravit účes doma za pomocí různých technik, různých přípravků. Hodně jako se vyznačuju tím, že já jsem otevřený vůči klientkám, říkám jim věci tak, jak jsou, ať to snesou, nebo v podstatě ne, ale vždycky najdeme nějaký svůj kompromis.